Kousání nechtů, mlaskání přídle, dloubání se v nose, což mi připomíná jednoho fotbalového trenéra, křupání s kloubama, který mi do dneška nejde, a občas to docela jako ne. Krkání, sahání si do rozkroku, čímž zdravíme všechny varlekýny, olizování příborového nože, anebo třeba přežírání se v mekáči. Je vám něco z toho povědomí? Jestli jo, tak vítejte v klubu těch, který mají nějaký ty zlozvyky. Mimochodem jsou i prej modernější zlozvyky, jako jsou cvičení, nakupování nebo hraní her. I když ne všechno mi přijde jako zlozvyk, třeba takový cvičení, to je spíš takový dobrozvyk, který ale může být plný zlozvyků, a to nemyslím jenom běhání na běžícím páse s cigárem v puse, ale špatný cvičení a tak dále. Prostě i moderní zlozvyky jsou. Mezi nima hlavně ten úplně nejvíc koukání do mobilu, i když třeba přecházíte po přechodu pro chodce. Tak i na tyhle ty smartphone zombie zlozvyky se podíváme v dalším plusku. Takovej zlozvyk je podle některých jako tetování v mozku. Čím víc ho děláme, tím víc se nám to tetování propisuje do hlav a do našich mysliven. Konec konců 60 až 80% rozhodnutí během dne děláme podvědomě, automaticky. Jde většinou o rutinní věci, jako je zavírání dveří, zasínání, zamykání, vypínání sporáku, kvůli kterým se často vracíme třeba domů, protože si nejsme jistí, jestli jsme to udělali. Jel prostě automat, tím pádem nevnímáme. Počkej, on už odjel. Tu brzlého kapanem jste mu tam dolili? Podle odborníků je to ale dobrý, protože díky tomuhle automatu, během kterého děláme nějaké věci automaticky a můžeme myslet na něco jiného, se jako lidstvo vyvíjíme. Kdybychom automat neměli, tak ještě pořád prej budeme žít v jeskyních a mlátit se kyjema. No tak děti, to musíte pořád čumět na ty fresky. Zhasínáme. Protože budeme pořád zaměstnaný tím, co děláme. Takhle si můžeme během automatu vymýšlet další a další věci. Já třeba při čištění zubů běžně přemýšlím o cestování v čase. Otrhlí pozemšťané, naprosto nepřipravení na cestování časem. Dobře, trochu kecám, ale na druhou stranu, jo, o cestování v čase jsme přemýšleli hodně do 2 minut plus, koukněte na jeden z prvních dílů. Dlouhodobě přitom takovej zlozvyk může být škodlivý, jako třeba kouření nebo přežírání se brabůrkama u televize. Na druhou stranu krátkodobě může být pozitivní. Když si dáme cigáro, když teda kouříme, tak se uklidníme a už nejsme ve stresu. Když jsme ve stresu z hororu, tak si dáme nějakou tu brambůrku. A už taky nejsme tak ve stresu. Otázka je, jestli při hororu nechci být ve stresu. Já chci být při hororu ve stresu. Dominiku, chceš být při hororu ve stresu? Yes. Že jo, veď, aby jsme jako... Což nám dává dohromady jeden velký zlozvyk, skládající se ze 3 částí. Spouštěč, rutina, odměna. Spouštěč, to je ta krabička cigaret, kterou vidím. Nebo to je to rozvalení se u televize, protože jsem zvyklý u toho mít prostě ty chipsy. Rutina, to je to hulení po té krabičce, kterou vidím. Nebo ty bramburky, které do sebe rvu u té televize, když už jsem u ní tak rozvalený. A odměna má být ten dobrý pocit, který potom máme. I když já teda po přežírání se celý večer chipsama u televize úplně jako takový dobrý pocit vlastně jako úplně nemám. Nemám. Jedna z možností, jak se z takových zlozvyků dostat, je vyměnit jednu rutinu za druhou rutinu. To znamená, že místo toho, aby jsme se u televize cpali chipsama, tak se můžeme cpát třeba okurkou. Prej to je lepší, zdravější. Nevím, jestli okurka, chipsy, ale prostě rutina za rutinu to musí být, protože úspěch jakýhokoliv zlozvyku tkví v tom, že si ho prostě neuvědomujeme, když ho děláme. No a když vynecháme častokrát nechtěné tělesné projevy našeho těla, k nejčastějším zlozvykům podle sociologů patří skákání do řeči. Některý lidi se prostě nemůžou udržet a nevydrží neříct svou myšlenku. Důvodem prý může být strach, že by myšlenku zapomněli, nebo jejich neudržitelný ego. Skřípání zubama, to se děje většinou ve spánku a říká se tomu bruxismus. Skřípání souvisí s napětím v těle nebo změnami v ústní dutině, když se třeba prořezávají zuby. I proto skřípe zubama 15% dětí předškolního věku a malých školáků. Olizování příborového nože. Při krajení kynutých knedlíků je to asi ta největší klasika. Nebezpečí rozříznutého jazyka ani společenské pohoršení, že olizujete nůž, který po vás někdo bude používat, v tu chvíli prostě nikoho nezajímá. Křupání kloubů. Opět to, co dráždí okolí, ale ono se to může křupanům kloubů vrátit v podobě poškozeného kloubního pouzdra. Ve skutečnosti ale nekřupou klouby sami o sobě, ale prasknutí bubliny vzniklé pod tlakem v kloubní tekutině. Užívání parazitních slov, jakoby,
prostě, každopádně, nicméně, těmahle slovníma vycpávkama se dokážeme nakazit jedna dvě. Je to ale lepší výplň, než za každým druhým slovem říkat vole. Kontrola mobilu. Někteří podle nejčerstvějších výsledků kontrolují mobilní telefon v průměru každých 20 až 25 minut, což už je příznakem závislosti. Lék je jednoduchý. Digitální detox, nějaký čas bez mobilu. My víme, děsná představa. Noční návštěvy ledničky. Říká se tomu bílý sex, tedy pokud nemáte stříbrnou ledničku. Stačí pár nocí po sobě vstát a dát si nějakou tu dobrotu a je z toho zlozvyk jako blázen. Dloubání v nose a pojídání vlastních holubů vypadá opravdu nechutně. Paradoxně podle vědců jde o užitečný zlozvyk. Holub totiž obsahuje látky, které prý brání zuby proti bakteriím způsobujícím zubní kas. Brrr. Mlaskání při jídle. Z toho někdo může přímo šílet. Mlaskání u jídla je přitom u některých asijských národů považované za slušnost a pochvalu kuchaři. A na závěr okusování nechtů. Taková zubní manikura prý přitom má být ventilem stresu a úzkostí. Jsou potom ještě takový modernější zlozvyky, které se nám do těch klasických úplně nepropsaly, jako třeba takový šopoholismus, na který prý trpí hlavně ženy. I my dámy máme svoje zlozvyky, vysprtínko, který jsme nedali dolů, což je pořád lepší, než kdyby jsme ho nedali ani nahoru. Ale právě ten šopoholismus, tak ten způsobuje to vylučování dopaminu, se kterým se cítíme šťastný. Jste skvělý, jste báječný, jste dokonalý. Mám vás rád. Čemuž pomáhá hodně i svět celebrit, který se nějak oblíkají a my chceme být taky jako oni, prej, teda podle průzkumu. Nevypadám jako modelka? Nevadí, koupím si parfém, který používá ona a budu tak trochu jako ona. Zahnul mi přítel? Nevadí, koupím si nový kozačky nebo kabelku a hned je líp. Nejvíc moderní zlozvyky se ale týkají sociálních sítí. Podle průzkumu jsme na nich v průměru každý den 2 hodiny a 27 minut. A tohle číslo pořád roste a roste, přičemž 52krát denně v průměru šáhneme po mobilu. To já tak nemám, já ho držím v ruce celý den. Jenom jednou. Dělali se i pokusy, jak to vypadá, když je člověk, který je zvyklý na svůj mobil 24 hodin bez toho svýho mobilu, bez toho miláčka, což je k nevydržení. V tu chvilku nás prý připadá takzvaný FOMO efekt. Fear of missing out, to znamená, že proč vyháváme věci, které bychom při scrollování mohli vidět. Na druhou stranu, když ten jeden den překonáte, tak se můžete stát rekordmenem, třeba jako tahle paní. Španělská alpinistka Beatriz Flaminiová. Ta až po 500 dnech opustila dobrovolnou izolaci v jeskyni v provincii Granada. Svůj pobyt v 70 metrech pod zemí přitom označila za skvělý a nepřekonatelný zážitek. Tým, který monitoroval její fyziologické a psychické funkce, jí pod zem doručoval jídlo a vodu, ale bez přímého kontaktu s ní. Když pak vylezla ze země, moc ráda oznámila, že bude tisková konference, kde ovšem bude vyprávět. Jenom jí novináři měli nejdřív nechat vysprchovat. Po roce a půl. Ty 500 dní bez mobilu. Ty krásu. Jestli do toho půjdete, tak nám to napište do komentu. Tohle bude první díl, který nebude mít žádný koment. Vůbec. Nicméně scrollování po sociálních sítích je architektonicky navržený tak, aby prostě nemělo konce. Je to nekonečný vesmír, pořád jedete, protože chcete vědět, co bude dál. Ta nepředvídatelnost je jeden z prvků, který nás láká k tomu, aby jsme jeli pořád do nekonečna. Za tohle technikou scrollování stojí jistý vývojář Asa Raskin. Už v roce 2006 scrollování představil a lidstvo je z něj čím dál tím víc hotový, teda z toho scrollování. A Asa Raskin vypočítal a na svém Twitteru to uvedl, že tohleto scrollování může za 200 000 promrhaných životů denně. Otázka je, jestli jako je to promrhaný čas, třeba je to, třeba to člověka obohacuje, ale podle Asa Raskina, který vymyslel samotný scrollování, denně 200 000 promrhaných životů jenom scrollováním. Pocity, které odborníci scrollování přisuzují, jsou jako hraní automatu. Jako faktický gambling, protože když scrollujete, tak se zase vyplavuje dopamin, který vás dělá šťastnější a nabuzenější. Mozek na druhou stranu nestíhá zpracovávat všechny ty věmy a to prej může za to, že člověk si po nějaké té době scrollování připadá unavenější. Navíc se k tomu scrollování přidává depka z iluze, kterou na nás vytvářejí ostatní profily, ostatní lidi, který se mají údajně skvěle, teda samozřejmě ukazujeme jenom to hezký na sociálních sítích. A paradoxně jenom to hezký na sociálních sítích pravidelně ze svých životů postují buď
influenceři, kteří z toho mají prachy, anebo lidi, kteří jsou vlastně ve svém životě hrozně nešťastní a tím, že si dají ten post toho, jak se mají dobře, tak si prej pomáhají. Když vidíme tyhle ty profily, tak se porovnáváme s ostatníma, což bylo vlastně jedno z pravidel Arnolda Schwarzeneggera, který řekl několik kroků k lepšímu životu a jedna ze zásadních propastí je porovnávat se s ostatníma. Žrout času to nakonec je i ty pro ty, co často postují, protože něco někde vidějí nebo se chtějí u něčeho vyfotit, potom vybrat ten správný filtr, najít ten správný gif, najít tu správnou muziku k tomu, najít ty správné tagy a pak to teda odpálit na sítě. To něco zabere, proto já moc nepoustuju vlastně, protože jsem lakomej na čas. Radši ten čas věnuju do 2 minut plus a ono navíc ještě ke všemu se to člověku chce o to víc věnovat, o co víc vy věnujete nám. Minule jsme totiž představili takovou novinku, QR kód, tenhle ten QR kód. A podle toho, co mi přišlo, mi volal Dominik, tyhle, někdo nám poslal 2500, nějaký blázen. A říkám, jaký blázen? Nějaký Pavel Fiala. Pavle, díky, pájo. Samozřejmě vás přispělo hrozně moc. Děkujeme všem, kteří přispěli snad klidně i 20 korun. Tenhle ten QR kód tady máme, protože když nám to pošlete přes YouTube, za což taky děkujeme, tak si z toho YouTube vezme zhruba tak jako polovinu. Takže každá 20 nás těší. Díky za to moc. A když jsme u toho, tak nezapomeňte like a odběr se zvonkem. Ty odběry ty nám taky dávají aspoň duševní potěchu. Když vidíme, že rosteme, tak nás to prostě víc ba. Mimochodem, abych úplně neuhnul o těch sociálních sítích, ano, i my máme profil na Instagram do 2 minut a tam postujeme, co to jde. Moc častý to prostě není, jak jsem naznačil, ale když už něco postujeme, tak to stojí za to, tak na to mrkněte. Mimochodem, máme účet i na TikToku. Takhle, na TikToku je asi 70 účtů do 2 minut. To je neuvěřitelný. Fakt asi 70 profilů do 2 minut, který nás vykrádají na TikToku. Děkujeme. Ať je TikTok. Mimochodem, abych se vrátil tomu scrollování, tak dokonce i Evropská unie už do toho chce zasáhnout a chce poslat do světa nařízení, který nařizuje všem výrobcům mobilů a sociálních sítí, aby bylo ve výchozím nastavení to, že se vám to scrollování po nějakém čase zablokuje. V Číně už něco takového mají, jmenuje se to režim pro nezletilé, který omezuje dobu strávenou na mobilu a na sociálních sítích. Mimochodem, a může být ještě hůř, úplně největší zoufalci, který už nebaví vlastní mobil, tak koukají v MHDčku, jdej jim do mobilu. Což někdo odsoudil jako strašný zlozvyk, jakože jezdíte v MHD a koukáte v ostatním, co si píšou normálně v mobilu. A ještě horší zlozvyk, když jsem u toho MHDčka, zase podle nějakých průzkumů, je telefonování si nahlas metru. Nazdar! No jo, jsem na Vyšehradě! Jo, budu tam tak za hodinu, no včera to byl mejdan. Jo, už jste tady měli mi 4 minuty, ty m***ore! Tak jo, tohleto je děs, ale můžou být věci, jsou ještě děsnější. A třeba nechutnější. Na druhou stranu i ty nechutné věci můžou být zdraví prospěšný. Fakt, že jo. Jako třeba takové čurání ve sprše, což mimochodem podle studií udělalo někdy už 80% lidí a udělali dobře, protože moč dokáže ničit plísně na nohou. Nachází se v ní totiž kyselina močová a amoniak, který zabraňují infekcím právě na chodidlech. Když jsme u toho sprchování, zatímco někdo se sprchuje 2x denně, podle vědců by se prý mělo sprchovat maximálně 2x do týdne. Sprchou a teplou vodou totiž ze sebe smívá. Máme ochranné faktory, přirozený mas a oleje, které jsou nezbytné pro krásu a pružnost naší pleti. Podobné jako dřív zmíněné dloubání se v nose a pojídání holubů, což mi ani nejde přes pusu, kterým se naše tělo stává odolnější proti bakteriím způsobujícím rýmu a problémy s dýcháním, je to podobné i s okusováním nehtů. Tím totiž do sebe dostaneme bakterie, na které si naše tělo následně vytvoří imunitu. Naše paměť si tak zapamatuje onu bakterii a bude vědět, jak s ní v budoucnu naložit. To je hnus velebnosti. Krkání po jídle. Pokud to po jídle neuděláme, nedojde k uvolnění vzduchu v žaludku a může u nás dojít k rozlití žaludečních kyselin, čímž vzniká bolest na hrudi a dokonce i pálení žáhy. Co tak ještě ve sbírce nechutností chybí? Ano, uhodli jste prdění. Tělo ze sebe vypustí plyny v průměru 14x za den. Nejčastěji k tomu dochází během spánku a taky po jídle, kdy začíná celý trávicí cyklus ve střevech. Při zadržování prdů se v těle nashromaždí oxid uhličitý a metan, což vede k silným bolestem břicha a nadýmání. Navíc zápach prdů v malém množství je i přínosný pro naše zdraví. Snižuje totiž riziko infarktů a mrtvic. Mimochodem, štíhlí lidé s prděním bojují nejvíc. Jejich metabolismus totiž pracuje nejrychleji. Ne, že bych si na tom čurání ve sprše nějak úplně jako frčel, ale je to prý i strašně ekologický, protože ekologové, kteří vypočítali, že jedno splachování WC, celý den teda, spotřebuje asi 6 litrů vody, pokud jdete za ten den na malou 5x, 6 litrů vody a dohromady potom, kdyby všichni lidi jednou denně čurali do sprchy,
tak by to znamenalo úsporu neuvěřitelných 140 miliard litrů vody ročně. Což je teda velká úspora. Na druhou stranu si tím zaděláváme na další zlozvyk, protože podle jedné uroginekoložky, Tereza Irvinová se jmenuje, lidi, co močí pravidelně ve sprše, tak si zvyknou na to, že když čůraj, tak slyšej zvuk vody a to může pej v jistých fázích života vést k tomu, že lidi pokaždé, když třeba budou mít nádobí, když nemají myčku a pustí si dřez, budou mít nádobí, tak se u toho pomočej. Nebo je to prostě takovej normální německý národní zlozvyk, že se třeba pokakáte v krámě, když stojíte frontu. Kámo, jsem v Hamburgu a ten typek se naozaj dosral, stal za mnou a já, že čo to smrdí. On hovorí, že prostě to nezvládol a že se dosral a teraz stojí v penny, v pokladní a tak to je masakr, kámo. Každý národ má svoje zlozvyky. Američani mají fast foody a panický výprodej na Black Friday. Rusové mají vodku a zabírání cizího území. Sovětský svaz? Já myslel, že se rozpadl. Ano, to jsme chtěli, abyste si mysleli. A i Češi mají svoje vlastní národní zlozvyky. Je to dělání řízků, když jedeme na dovolenou. Moukejte se pořádně najíst. Jasný. Máme na to celý dopoledne. Tykání Vietnamcům. Nemáš baterky? Ne, ty zelený modrý, ty jsem ti říkala lehký. Hele, můžeš mi dát drobný za liter? To je prý úplně jako totál. A pochopitelně nesmíme zapomenout na nošení bílých ponožek v sandálích. Fusakle. Nohy musí být v suchu. A říkám to proto, že vznikla dokonce i sbírka našich vlastních národních českých zlozvyků. Má odkazovat na Gregora Johanna Mendela, což byl moravský přírodovědec německého původu, zakladatel genetiky, objevitel základních zákonů dědičnosti, biolog, matematik, botanik, taky trochu meteorolog, učitel, mnich, kněz a později opat, tak trochu konkurent Járy Cimrmana, Mr. Mendel. No a právě do téhletý sbírky českých zlozvyků přispívají lidi docela pravidelně, dokonce už má být i nějaká kniha a jsou tam neuvěřitelné zlozvyky, jako třeba šeptám nahlas, nebo když telefonuju s někým nepříjemným, kreslím si kosočtverce, s čárkou uprostřed pravděpodobně. Zpívám si při sexu, já na to mám. Znáte nějaký song s názvem, který připomíná tak trochu sex? Napište nám to do komentáře, jestli vás někoho nic takového napadne. Reklama na ticho třeba. Když nemůžeš, přidej víc, mi daj, určitě. Nebo nasaď mi na chvíli do břicha motýly. To určitě najdete lepší. Dalším zlozvykům patří směju se vlastním vtipům, lžu, když vyprávím svoje příběhy, prostě si je přikrášluju, ale klid, to děláme všichni, vždycky to. Chytil jsem takovouhle rybu. Takže klasicky. A speciální kapitolou jsou v téhletý sbírce českých zlozvyků i zlozvyky profesionální. Zlozvyky se ve sbírce dokonce dělí do několika kategorií, jako například ty národní nebo profesní, které děláme často v práci, aniž bychom si to uvědomovali. Zase si zbouk do toho mikrofonu. Aha, promiň. Vedle reportérských jsou ale zlozvyky i k jiným profesím. Třeba záchranář se svěřil s tím, že kouká lidem po rukách a po žílách, jestli by šli dobře napíchnout. Jsem jediná, která po obědě usne, se svěřila učitelka v mateřské škole. A nebo politici se běžně přiznávají k návykovým látkám. V Brně myslím, že frčel Cox. No, a ještě Musk se teďka k něčemu doznal. Musk se doznal... Brácha. Brácha se doznal k ketaminu. Tak přátelé, je to venku. Jak jste říkali, že jsem dvojník Elona Muska, tak takhle vypadá Elon Musk, co, když sežere krabičku ketaminu. Což je uspávadlo pro koně, teda ketamin. Elon Musk a jeho deprese užívá uspávadlo pro koně. A ovládá satelitní síť. Počkej, takhle napsaný. To je výborný, my jsme měli udělat speciální díl na titulky v novinách normálně a v médiích, protože jako Elon Musk a jeho deprese. Užívá uspávadlo pro koně, ketamin, a ovládá satelitní síť. Jak se to spojilo, víš co? Žere uspávadlo pro koně a ovládá satelitní síť. To mě hlava fakt nebere. No, jestli vám tohleto přijde psycho, tak jsou ještě víc psycho. Zlozvyky, jako je třeba někdo se přiznal k tomu, že si piluje zuby, tomu snad ani nevěřím, anebo že si kouše nehty na nohou do různých tvarů.
a jsou ještě větší chuťovky. Klasikou je třeba otáčení toaletního papíru, aby se odvíjel správně od zdi. Lidi to dělají dokonce i na návštěvách. Údajně to má být i hygieničtější, protože vaše ruka se nemusí dotýkat zdi, které se dotýkala ruka těch, co byli na záchodě před vámi. Řešíte to taky? Napište nám do komentů. Trochu se nám nechce věřit ani zlozvyku dávání si budíku na 3 ráno, aby si člověk mohl říct, že si může ještě přispat. Další podivný zlozvyk zní, na nádraží se dojímám, když odjíždí vlak. I nákladní. Před párty se lehce přiopiju, abych ušetřila. I tohle přiznání je v české sbírce. No jasně, to známe. Stejně jako když se na něco soustředím, mám vyplazený vždy kousek jazyka. Očichávání se. Podle někoho nejčastěji ke kolenům a prstům na ruce, ale dělá to víc lidí. Hlavně například posahání na nějaké jídlo. Podobný návyk mají lidé i v knihovnách, kde je prostě baví očichávat knížky. Nechávání si otevřeného záchodu. Při všem. Chudáci spolubydlící. No. Někdo prásknul i zlozvyk. Dvojtečka. Děda mi při každé návštěvě pouští píseň, co chce na pohřbu a ptá se, co budu chtít já. Zdravení a děkování bankomatu při výběru. Tak to vypadá, když je někdo slušně vychovaný. Sprchování se v trenkách, ponožkách a tričku, aby se pak nemuselo prát, no jistě, šetřit se musí. Schovávání si peněz do kapes zimního kabátu na jaře, aby se člověk na začátku další zimy mohl radovat, že nějakou tu korunu našel. A i když některé zlozvyky vypadají neuvěřitelně, tomuhle možná věříme. Nečtu si večer, přestože bych chtěla, protože nechci, aby můj muž věděl, že jsem vzhůru a chtěl sex. Podivnostem vede i, když vidím něčí datum narození, odpočítávám vždycky dobu, kdy měli jeho rodiče sex. Tvůj táta a máma to dělali, viď? Koušuj pery, to je tak nechutný. Zvláštní je i mluvení sama se sebou v zrcadle, anebo focení si, jak někdo sežere pár položek z nákupního košíku, ještě než přijde k pokladně. Některé zlozvyky se přitom formulují už od dětství, třeba takový cucání dudlíku později se vede k kouření, nebo může být ke kouření, nebo k přejídání se prostě k tomu mít něco pořád v puse. A vědci přišli taky na to, že vlastně ta samá část mozku, která má na svědomí zlozvyk, tak ta samá část mozku má logicky na svědomí i jakýkoliv závislosti. Ať už to jsou ty moderní závislosti na tetování, což je klasika. Nevím, jestli existuje nějaký díl Survivor, kde je někdo, kdo nemá tetování. A v podstatě jsem nebyl dlouho na pláži, kde bych neviděl někoho pod 40 let, kdo nemá aspoň jedno malý tetování. A závislost na tom tetování je, že lidi, kteří si udělají jedno tetování, počas chtějí další a další, jakmile už mají třetí, tak potom už jedou dál a dál a dál. Kafe, to je taková ta asi možná nejběžnější závislost, a kdybyste chtěli vidět nějaký jako echt speciální závislosti, tak dávejte bacha, teď. Člověk přímo valí bulvy minimálně u ženy nebo spíš transexuála, který předstírá, že je kus nábytku. Olympia si užívá třeba to, že ze sebe dělá lampu. Závislost prý začala, když si na ní sedla její teta, protože si ji spletla s gaučem. Denně ze sebe musí udělat minimálně několik typů nábytku, jinak prý ani neusne. Její partner, lomeno partnerka, byl svědkem toho, když předstírala, že je pračka. Točila u toho hlavou jako buben v pračce. 57letá Margaret je pro změnu závislá na včelích bodnutích. Prostě si vezme včelku do pinzety a s ní si dá žihadlo na boky, lokty, stehna, prsty, čelo nebo i na špičku nosu. Její závislost začala, když se dozvěděla o léčivé moci včelích žihadel na onemocnění kloubů, kterým trpěla. Od té doby si aplikuje naraz třeba 15 žihadel, aby byla fit. Mimochodem, včelí žihadla na bolavé klouby a revma skutečně fungují. Gloria je velká milovnice úklidu a prostředků, které při nich používá. S úklidem začíná každý svůj den a aby u ní vše čistotou zázilo, k čištění užívá výhradně bělidlo. To ale není to nejhorší. Glorie dopřává čistotu v bělidle i svému tělu. Prostě si v něm meje nejen ruce, ale čas od času se v něm i vykoupe. Ročně tak spotřebuje 1500 litrů bělidla, bez kterého si nedokáže představit jediný den. No a numero uno může být třeba Brazilec Luis Quarizi, který je závislý na navštěvování pohřbů. Ve městě, kde žije, byl za několik posledních desítek let na každém pohřbu. Aby nějakou tu smuteční událost neprošvih, je v kontaktu s pohřební službou. Kvůli závislosti přestal i pracovat. Možná si přivydělává na živobytí právě na pohřbech jako plačka. Ostatně lidé v jeho okolí ho na svých pohřbech celkem očekávají. Tak a od zítřka nepiju, nekouřím, nepřežírám se bramburkama a čokoládou u televize. Tak to jsou většinou ty věci, které se nám honí hlavou po té, co je vykonáme. A dost často to bývá taky před koncem roku, protože se s novým rokem máme nový předsevzetí, že tyhle věci dělat nebudeme, což nám vydrží zhruba tak jako měsíc. Důkazem jsou ledňáčci v posilovnách. Ledňáčci v posilovnách se jim říká, protože vydrží jenom během ledna. V těch posilovnách dostali permici k Ježíšku, že jo, takže hurá do posilovny, udělám ze sebou něco. Do léta, abych na té pláži vypadal, budu narvaný jako Arnold a přijde březen a už tam prostě tyhle ledňáčci nejsou. Místo ale přehnaného cvičení do fitka možná stačí
omezit cvičení v McDonaldu. I takovej McDonald totiž znamená jednu z největších závislostí, se kterýma se v životě potkáváme. A to nejen proto, že jistá prodavačka v roce 2014 v Americe dealovala drogy prostřednictvím Happy Mealu, normálně do Happy Mealu dávala drogy, ale myslím tím o látkách, které jsou v jídle, co konzumujeme, hlavně to je cukr a sůl. Loni přišel Mekáč s tím, že bude dělat drobné změny, aby zvýraznili chutě svých hamburgerů, cheeseburgerů, double cheeseburgerů nebo Big Macu, tak že tam budou dávat prostě věci, které zvýrazně jejich chuť a mezi nimi třeba bude i jako křehčí houska. Ty vlastně dostala hlad. Jenomže nejde mimochodem jenom o zlepšení kvality, ale taky o to, aby jsme byli o něco víc možná malinko závislejší. S tím si šli výživoví poradci, že například křehčí houska, která má být nadýchanější, tak ta bude umožňovat rychlejší proces zpracovávání cukru v těle. Čím rychleji se totiž cukr dostane do krve, tím víc to podporuje naší závislost na něm. A jak jinak si nás ještě Mekáč omotává kolem prstu? Není to metoda cukr a bič, je to spíš metoda cukr a sůl. Je to tak trochu začarovaný kruh s intenzivní stanou chutí, maso, hranolky, stoupá chuť na sladké, houska a kola. Tak vzniká právě začarovaný kruh závislosti, která vás neodolatelně táhne znovu do nejbližšího fast foodu. A jak to konkrétně funguje, když konzumujete třeba takový Big Mac? V prvních 10 minutách od pozření dojde k abnormálnímu zvýšení hladiny cukru v krvi. Jeho vysoká dávka je v Big Macu obsažená ve formě kukuřičného škrobu. Asi tak ve 30. minutě od konzumace si budete muset poradit ještě ze solí. Dvoupatrový hamburger totiž obsahuje 2300 mg. Takové množství způsobí dehydrataci, která nemusí nutně vyvolat pocit žízně a za dalších 10 minut navíc přitom přijde zase hlad. Kalorické jídlo, jako Big Mac obsahující 540 kalorií, totiž omezí schopnost lidského organismu kontrolovat hladinu cukru v krvi. Sacharid v kukuřičném škrobu se zase rychle vstřebává, čímž vyvolává zvýšenou produkci inzulínu a právě tenhle hormon, který produkuje slinivka břišní, cukr v krvi hlídá. A než se mu podaří ho definitivně znormalizovat, budeme chtít znovu jíst. Mezitím z těch všech reakcí budeme totálně utahaný. Navíc vysoká kalorická dávka vede i k vyšší produkci hormonu štěstí. Takže obyčejný Big Mac podle amerických odborníků vyvolává podobné stavy jako opiáty a povzbuzuje v zákaznících chutě k další konzumaci. Ve finále nám ale McDonald's moc chutná. Je to dobrý? Dobrý to. A kolik nám dal za tu reklamu? Nic. Nic? Tak to je napálíme teda jako. Ještě by to chtělo kolu. Akorát, že vůbec. Když si chcete do Mekáče na dobrou kolu, tak rozhodně jezděte do Edenu. Tam je to tragédie. A proč? Jakože mají špatnou kolu? Má malou bublinek? Během měsíce jsem tam byl třikrát. Ta kola chutnala jak vyždímalý hadr. Nedalo se to ani přirovnat k té nejlevnější kole z Lidlu. To byla fakt hudza. Třeba tam mají z Lidlu kolu v Postmixu. Ne? Já nejsem člověk, co se doma stěžuje, jo. A když jsem napsal zástupce vedení České republiky McDonaldu. Tak se na to vykašle, nic nenapsali. Ne, podepsali mi. Hezky. Dobrý den, pane Zítka. Jako ty. Tak si to za ty prachy přijďte dělat sám. Ne, to tam není. Ne, to tam není. Tam. Velmi mě mrzí špatná zkušenost, kterou jste získal při využívání služeb na naší restauraci McDonald's Eden. Touto cestou bych vám chtěla se omluvit za špatnou kvalitu nápojů. Bohužel nám nefunguje chladící. Jo, pozor. Bohužel nám nefunguje chlazení ústroje na nápoje. A tím pádem to ovlivňuje chuť nápojů a množství bubinek v nich. A momentálně jsme ve stádiu, kdy čekáme na dodání nového dílu. Nejsou díly, tak prostě budete mít kolu bez bublinek. No. Je mi jasné, že vás to jako zákazníka nemusí vůbec zajímat, ale chtěla jsem to alespoň uvést na pravou míru. Každopádně ještě jednou se moc omlouvám. A jestli byste měl zájem, tak vám mohu nabídnout jako kompenzaci menu dle vašeho výběru. Třikrát během měsíce se mi to tam stalo. Tohleto. Takže jestli chcete zadarmo menu dle vašeho výběru, jeďte do Edenu, objednejte si tam kolu a reklamujte ji a budete mít menu zdarma. Takže se můžeme za chvilku rozloučit s Mekáčem v Edenu, protože zkrachuje pravděpodobně. Jako nápoj k menu mohu doporučit pomerančový nebo jablečný džus. Dejte vědět s přáním manažerka restaurace. Chápeš to, oni tam mají měsíc poruchu na automatu na kolu a stejně to prodávají. A ještě ti to tady napíše, víš co? To bych byl radši, by mi napsala dobrý, byla to nějaká chvilková... No to byl hala a je upřímná holka. Nějaký chvilkový problém, vyřešili jsme to, přijďte, ale ne, oni tam... To je jedno, nebudem se v tom pitvat. No a je prostě upřímná holka. Jak vidíte, McDonald's nám nevadí. Ale dobrý na něm je, že chutná vlastně všude stejně, až na kolu v Edenu. A ta stejnost pomáhá k tomu, že lidi prostě si na Mekáči frčej. Proto i stejně vypadají
restaurace v McDonaldu, protože vždycky, když tu restošku vidíte, tak si vzpomenete na tu chuť, kterou jste si užívali někde jinde. A je to prostě pořád stejně chutnající hambáč, který je skvělej, i když občas může mít trochu brutální následky. Dospěl k ním Morgan Spurlock. Celý měsíc konzumoval jen dobroty z McDonaldu. Měl přitom jasně daná pravidla. Když se ho obsluha zeptala, jestli si dá supersize velikost, musel říct, že ano. Výsledkem bylo, že Spurlock za měsíc přibral zhruba 8 kilo. Zvýšil se jeho cholesterol a navíc se začaly vyskytovat stavy deprese. Supersize velikost McDonald krátce po dokumentu, který o sobě Spurlock natočil a pak zveřejnil, zrušila. Od těch dob už se můžeme přežírat v mykáčích, sice ve velkým, ale jenom vlastně po troškách. Jestli to máte, tak i vy napište do komentáře a hlavně přidejte like a taky odběr se zvonkem, jestli ještě nemáte, protože taková závislost na plusku nebo na do dvou minut klasice vůbec není špatná. Tak zase brzo, u pluska, adios amigos, čus.